Filozofie nadačního fondu Život je dar je jednoduchá. Pojďte si zasportovat, pobavit se, zapojit se do různých aktivit a tím pomůžete zlínské onkologii. 20. ledna tohoto roku se tak stalo hned na několika místech ve Zlíně. Každý rok teda připravujeme benefiční den. Ten je založený na tom, že na nejrůznějších místech po celém Zlíně, jejich několik desítek, tak probíhá program. Ten je zaměřený pro děti, pro maminky s dětmi, pro seniory, ale třeba taky samozřejmě pro dospělé a dále. A tady tento program připravujeme zhruba půl roku. Samozřejmě, že čím se blíží ten termín, tak se ten čas intenzivňuje a potkáváme se stále častěji a častěji. A v letošním roce se teda podařilo vybrat částku bezmála 380 tisíc korun. K tomu přispělo také několik novinek, které nadace připravila. Jednou z nich byl například charitativní turnaj v Sálové Kopané, do kterého se zapojili i hráči z týmu Fasta Zlín a benefiční ples, na kterém se sešlo i několik lékařů. My jsme stupňovali počet těch míst, kde vlastně probíhá ten program. Jenom v letošním roce my jsme udělali jednu tu velkou novinku, že jsme opustili večerní program koncerty. To bylo 8 stagí a koncentrovali jsme to všechno do jednoho místa, do toho kongresového centra, takže ten počet míst nebyl větší. Ale troufám si říct, že oslovil poměrně velkou škálu lidí, tak jako to bylo v minulosti. My se budeme samozřejmě snažit nadále podporovat komplexní onkologické centrum. A teďka bude na tom, v jaké formě, protože tento ročník, jak byl výjimečný, tak jsme veškerou sílu věnovali až do tohoto dne, kdy ta sbírka vlastně pokračovala. Takže teďka bude na tom, aby se ten tým organizační sedl a probrali jsme vlastně, jak dál budeme pokračovat, kam to posunout znovu dál. Finance z letošního ročníku akce přispějí na nákup polohovacího stolu pro onkologické pacienty, který umožňuje automatickou korekci polohy pacienta tak, aby ozáření bylo co nejpřesnější. Umožňuje ho s přesností na milimetry s minimálním postižením okolní tkáně. Tak já jsem vůbec nečekal, že se navybere tolik peněz a že to bude mít takový efekt. To skutečně ne. Ti organizátoři jsou neuvěřitelně zdatní, šikovní. Je úžasné, že se našlo tolik lidí, kteří přispívají. Částka, kterou se nadačnímu fondu Život je dar povedlo za 4 roky vybrat, už přesáhla 1 milion korun. Za vybrané finance už onkologie pořídila infuzní pumpy, lůžka nebo ultrazvukový přístroj.